Bráško, tady debil. A vítám vás u nového speciálního videa, protože dneska to nebude taste test a Popstar Iced Tea. Dneska to bude něco speciálního, protože došla teď zásilka z USA a já chci, abychom se na to spolu podívali, co tam je. Počkat, jsem tam udal své jméno. Nikdo jste nic neviděli. Svůj adres, nikdo to nesleduje. Tak, pojďme se na to podívat. Co tady je. Brett Card. Od Charlie XX. Introducing the new Brett Card in collaboration with Charlie XX. So thank you Charlie for sending me this card. Já se to ještě podívám. Já to fakt, je to taste. Prvé to vidím tady. Moje adresa. Co tady je? Tak jdeme se podívat kartu, no. Tak už ji mám. Už tady mám karta platební. Počkat, se na to podívat. Not a payment card, takže nedá se jí platit. Takže dostal jsem kartu. Se nedá platit, no. Super, no. For entertainment purposes only, no. Ale nevím, jaký entertainment purpose se s tím dá dělat. Nevím o ničem, takže mi můžete napsat do komentářů, co můžu s takovou kartou dělat. Dobrá, teď u hudbě, nevím, kde bude, nic, nevím, mám existenciální krizi, mám píč, nevím vůbec, takže na to se mě neptejte nikdo. Dobrá, tak můžeme si otestovat, je to fakt karta, tak počkejte. Tak uděláme pohodně na fil, nevím, jestli je to na karta, kde bych měl dávat své občanské jméno, ale I guess so, it's v pohodě. Takže díky, že jste to sledovali, díky za unboxing a díky Charlie a teď jenom doufám, že Timothy Chalamet mi pošle svůj Marty Supreme jacket. Takže doufám, že nesklamám. Asi to s ním ještě vyřídím. Takže díky za sledování a uvidíme se. Už jsem to měl vypnout.